Čau. Ahoj. Pojď dál. Máš ty krajkový tanga? Ví o tom Michal? Ještě ne. Já mu to řeknu potom. Rozmaž mi to po tváři. Chci to fakt pusu. Dělej. Jo, to je lepší. Dělej, slíkej se sakra, není čas. Může tu být každou chvilku. Dáš si třeba kafe? Nebude to každou chvíli? Jo. Bolí tě ruce? Trochu. To je ona? Ne, proč by zvonila, má klíče. To je ona! Kdo mluvíš? Jo, udělej mi to. Kristýno? Tomáši? Michale? Jano, ty mě tady podvádíš a ještě s mým nejlepším kamarádem. Ale my to nic neděláme, to Tomáš chtěl jenom... Počkej, my tu... No jasný, chtěl jsi s tebou asi jenom povídat, co? Ale opravdu. Víš co, radši už mi nic neříkej. Pojď, Týno. To je ale svině ten Michal, co? A prej nejlepší kamarád. Ale díky. Pomohla jsi mi, vrátil se mi to. Máš to u mě. Není zač.